Otázka se týká ruské propagandy. Jakými kroky chcete aktivně bojovat proti ruské propagandě? Jsou toho plné sociální sítě, jsou toho plné maily, lidé se to přeposílají, jsou toho plná média. Ruská propaganda má za cíl rozpad EU. Děkuju. Jo, máte pravdu. Na sítích je plno propagandy a samozřejmě já jsem se o to zajímal, jak vůbec my se můžeme tomu bránit a bylo mi řečeno, že všechny tyhle vlastně servery jsou registrované dokonce někde, nevím, ve Spojených státech, takže jsem byl jako překvapený, takže my můžeme samozřejmě jenom vysvětlovat ty různé nepravdy, kde my jsme taky jako obviňováni z různých věcí, které samozřejmě nejsou pravdivé. A jak budete vy, pane premiére, a vy, pane Babiši, bojovat proti těm fenoménům směrem k 10 milionům obyvatel České republiky, nikoli směrem k europolitikům či na poli sebeprezentace? Tak jestli byste byl tak laskavý, nastínil nám nějaký třeba závazek, který si hodláte vy a vaše vláda vzít. To, že si my tady konstatujeme, že situace je jaksi bezútěšná, to si možná můžeme dovolit na úrovni občana, ale od politika bych čekala závazek, reálný závazek. V čem je bezútěšná situace? No tak, můžu ještě jednou hlas, výborně. Bezútěšná je v tom, že jsme si tady shodně víceméně odsouhlasili, že dezinformace jsou všude na internetu a že je potřeba s nimi bojovat. Jak? Ptám se, jak? Jaké kroky chcete podniknout na této frontě? No ano, ale ruská propaganda je všude a já si těžko, nevím, mi poradit, jak to máme jako zařídit. Jako. Já to neumím.